Takže lidi, dneska se jdeme zahrát 99 nocí, ale fake. Takže jdeme na to, jo. A je to fake, 99 nocí, je to modded. A jdeme na to, jdeme třeba 3. Tak, snad někdo půjde. No pojďte. Jsem zvědavý, jo, kdo půjde. A nebo ne, dáme si 1. Tak, 1. Budeme sami a samozřejmě, už jsem přežil 18 dní, už jsem tu hru hrál. Jo, a jdeme na to. Musíme tady počkat, než nám to načte, takže chvilku počkejte a já se vám ozvu. A už jsme tady, takže to trvalo docela dlouho, ale to nevadí. Už mám klásu, tu nejlepší, jsou tady za free klásy, takže dobrý. A vem z té sekiru, budeme tady potěžíme strom, tak. A ještě tady ten strom. Zkusíme přežít 5 nebo 10 dní. 5 nebo 10 dní. A zkusíme si dát challenge, že nemůžeme brát zkusíme si dát challenge, že nemůžeme brát jiné čestky, než můžeme brát jenom červené anebo zlaté čestky a jinačí vůbec. Jinačí nemůžeme brát. Můžeme jenom zlaté, anebo tady to červené a tady to psa rozkoupím. Tohle to bohužel nemůžeme, tohle a to snad to bude jakoby dobrý, no, tohle, ještě tohle mám tam a snad dokážeme 10 nebo 5 dní, mě to je úplně jedno kolik dní, ale tak zkusíme aspoň 10. A tohle taky nemůžeme, protože to není červená čestka, takže musíme najít červenou nebo zlatou čestku, takže hele, tohleto zase mám, tak kolik najdeme to železa a jsem se tady chytl v oblasti. No tak to nevadí, tady nějak takhle spadnem a tady je revolver. No, tak se vemu, tak a hele, co je tady? Další toho, nevím, a zkusíme najít tu červenou čestku nebo zlatou. Takže kamfer a most to nevadí, ale nevadí. Počkej, tady, jo, je červená, takže jdeme na to. Tady budou lehký najít červený čestky, protože to je moda. Tak jdeme to otevřít. Co padne skválně? Jsem mega zvědav. Za 3, 2, 1. Štít. Takže to je dobrý jako real štít. Takže máme tohle a máme revolver. Takže teďka zkusíme najít další červenou anebo zlatou čestku. Takže jdeme na to a vy jste určitě měli dát follow, vy jste tady určitě měli dát odběr, ať dosáhneme rychle do 1000 a ať máme rychle 1000 odběrů a můžeme natáčet videa normálně. Jakoby, že budu odhalený. Jo, a za 1000 odběrů budu odhalený, takže budu natáčet s webkamerou, takže dejte odběr a like a napište komentář, jestli se těšíte, až budu mít 1000 odběrů, že budu natáčet s webkamerou. A tyto typka tady sežežu. Pojď. Tak. A mám tady tohle, CV a ještě tady máme takhle. Utečeme nemá, to je další, ne, to není červená čestka. Máme si rifle, to se hodí, takže půjdeme ke našemu ohni krásně a hele, Jelen, ahoj. Tak a tady dáme, ne, tak semka to nejde, to máme zpátky, musíme to dát do craftingu, něco koupíme, potom kolik jich máme? 74 hodně. Tak co tady koupíme? Dáme tady, samozřejmě tady koupíme postel, tady koupíme tyhle shelbouldery, aby jsme si to mohli prostě obestavět a postavíme to tady. Tak tady to můžeme nejvíc. Počkej, tady. Ne, kde to je? Tady. Jeden, druhý tady bude. Druhý, třetí, tak semka, tak postavíme to pořádně
pořádně to postavíme. Tak, to postavíme a ještě dokola prostě to postavíme, aby jsme to měli celý obestavění, aby se k nám nikdo nedostal. Takže takhle, potom takhle, jo takhle. No, to chci spawnu počestné. Jo, ta postel, to dáme semka. Takhle zblížím, tak dáme toho semka. A tohle to dáme takhle semka lidi a omlouvám se, jak mluvím, protože jsem trošku nemocný, takže neumím moc mluvit, ale to nevadí. Tak tady toho mám, tohle to musím nějak naskládat. To nejde. Tak zkusím ještě plnit tohle. Jo, tak, a tohoto asi musíme vynechat, nebo to nejde, kámo, čekej. Kámo, co se to děje? Čekej. To nejde. To je divný. Takže to budeme mít takhle a já jdu zatím natěžit dřevo, aby jsme mohli mít do craftingu. Takže teda do craftingu do toho a do dřeva, nebo prostě do toho, bum, do ohně a jak to je, počkej, jo takhle, to jsme přes to, to je špatně, no, to nevadí, počkej, to nevadí, ale furt je to dobrý, takže vezmeme si další oheň, koupíme tady tohle, potom tady koupíme sundial, kompas, tady koupíme, kde je kompas, ale nevidím nikde, kde je, nevím, kde je ten kompas, takže tohle to postavím a tady to také postavím. Sorry lidi, jsem to neviděl, ale nevím. No tak, já to tady také postavím. To nejde, počkej, no to nejde, musíme udělat větší mapu, jakože větší level ohně, takže jdeme natěžit nějaký dřevo, nebo zkusíme najít palivo. To si každopádně vezmeme. Hodil jsem to do toho, musíme ještě vylepšit, takže musíme vzít i alespoň třeba i zabijeme králíka, protože mám docela hlad. A bunny food, hnedka, já už umírám na jídlo. Sakra, rychle. Tak to je sakra. Sníme to. To mu dáme. A s tím mám takhle hrát, no konečně nákám. Já si vyberu Gucak, protože to potřebuji, Gucak, dík za Gucak. A chceš volpat, tak to ti bohužel nedám, protože to nemám. Takže půjdeme semka, kde je ten kompas, nevím. Takže já tady půjdu a tady musím najít nějaký prostě palivo. Takže, tam je palivo. Dobrý palivo. To je hodně dobrý palivo. Takže teďka konečně můžeme obestavit tamto, takže dejte odběr, like. A pojedeme krásně, nebo spíš půjdeme a dáme to do toho. No teďka máme na 100 Pro a teďka tady vezmeme tu Chef Builder. A kam to postavíme? Tady. No už to je akorát. Tak. A máme to celé obestavení, to je podle mě krásný, kámo. Takže tady teďka máme nějaký jídlo, mrkev třeba. A ještě tady mám třeba tohle. Mňam. Tohoto skipnem. Skip. A zkusíme najít další červenou částku. Nebo s datou. A vy zatím dejte odběr a like, protože se snažím dosáhnout do 1000, už jsem to řekla asi o 50, ale to nevadí. Takže dejte odběr, prosím. A
v prosinci, nebo jak prosinci a prosinec, spíš na Vánoce lidi, tak 25. prosince bude první video s notebookem, mojím notebookem. Já točím jakoby s notebookem a budu natáčet na notebooku. Hele, to je sova. Sakra, sova. Ona se na mě podívala. Kam jde? Sakra. Zdrám, rychle. Dobrý. Jsem stihl jen tak. Potřebuji jídlo, takže se nažeru. A teďka půjdeme spíš ráno, nebo počkáme si na ráno, takže počkáme si krásně na ráno, půjdu zatím koupit ten kompas, kde je ten kompas? Jo, tady, celou dobu. Aha, tak já jsem asi slepej, nebo já nevím, celou dobu byl tady, no, tak to je fakt jako ostuda, že byl celou dobu tady. Takže kupujete ještě tyhle kraftáky a dáme tady kompas, potom tady dáme tohle, potom tady dáme tohle, potom tady dáme tohle, potom to tady dáme tohle, takhle postavíme to krásně a naše base snad tady přežijeme a zkusíme přežít 10 nebo 5 dní. A mám hlad, já potřebuji hlad, já potřebuji něco nahladkám. Takže běžíme. A jdu si sehnat jídlo, takže mám si tady mrkev sníst. Ne, nesjel jsem jí, to nejde, protože já na to kašlu. Takže tady tu mrkev sním a ještě si najdu nějakého králíka. Takže tady králíku, potká mě, že tady rybu, hele, ona jde po nás zase tam sova. Já nesnáším ty sovy, kámo, oni jsou hrozný ty sovy. Že já se tady rychle skovám semka a snad mě nenajde. Takže vy klikněte ten odběr na like a dobrý, no. Tady mám tohle, potom tady máme ještě tady máme, no už je další den, takže půjdeme a zkusíme najít nějakou česku. Zabijeme tady králíka, takže seženeme to i bez toho, kdyby to bylo upečený a běžíme. Takhle půjdeme a zkusíme, hele, náboje do rifle se hodí, takže půjdeme a tady nemůžeme vzít česku, protože máme úkol sebrat jenom toho červený a nebo zlatý, takže a dejte odběr. Máme 5. den, což je, to jsem se tady chytil zase do pasti, nebo tak to půjdeme radši a snad nic nezabije. No, už máme 5. den, a což je docela nice, takže to se docela dá jako 5. den. Takže jdeme, tady to zabijeme a zabijeme ho. Ne, já jsem se netrefil, sakra. A to pojď, jo, sakra, mě možná zabije, pojďme. Zabil jsem ho, musím každopádně jídlo, mám mega málo hápek a snad nemůžeme teďka, protože tady jsou plesky a oni mě můžou zabít. Takže, tady alfa vlk, sakra, po mě jdou alfa vlci. Tady jde po mě alfa vlk, běhám, takže sakra, tady je ten. Jo, mě zabijou možná, no, tak já jsem mrtvý asi, po mě jdou 2 alfa vlci. Hele, tady je červená česka. A tady jsou kultisti, kámo. Tady jsou kultisti, sakra, zdram. Ne, já jsem mrtvý, kámo. Já zabiju. Rifle je, zabiju. Kámo, já jsem mrtvý asi. No, takže... Kámo, já jsem asi mrtvý, nebo já? No. Já jsem mrtvý, kámo. Mám mega málo HP, kámo, mega. No, tak já už jsem umřel na jídlo. Takže
Mohli byste si taky zahrát třeba.